se bude hrát úplně fantastický zápas, jaký to vlastně je, protože takový gigant jako Fenerbahce Istanbul. Je to úplně skvělý pocit, jako hrát proti nejlepším, celkově tady na turnaji hrát proti nejlepším týmu z Evropy a porazit je právě, to je pohádka. Tak veškerý úsilí jste vlastně v posledních dnech směřovali právě na tenhle ten turnaj, tak jenom se chci zeptat, kam až myslíš, že váš tým GBA může dojít? Naše síla jsou vždycky nejvyšší, takže myslíme na ty nejvyšší pozice. Takže vyhrál. Tak nemůžu se vlastně nezastavit na tou jednu z posledních akcí v prvním poločase, kdy si, dá se říct, jednoduchý koš nedokončil zdárně. Pokoušel ses o efektní smeč, ta vůbec nevyšla, tak si chci jenom zeptat, jestli nejseš už zrovna teďka terčem nějakých posmíšků v kabině. No, už si nevím, něco z kabině doneslo. Asi si mě za mě budou dělat srandu ještě do zítra a uvidíme, no ale jako to k tomu patří. Je. Tak navážeme ještě na zítřejší zápas, kdy budete hrát proti Juventusu Badalona, která dneska výborně zahrála, vyhrála více o 20 bodů. Takže to bude určitě nesmírně těžký soupeř, tak si chci jenom zeptat, jak zrovna ty konkrétní zkušenosti na tenhle ten zápas připravovat. Takže musíme hodinu se regenerovat, protože sice jsme vyhráli skoro 20 bodů, ale vidíte, ta hra má hodně sil. A potom se připravíme, jako údajně hrajou rychlý basketbal, takže Děkuji.